czyta Biblię, książki, towarzyszy policzku. Uszła Stanczyka, medalę, a uszła Stanczyka dalej takie dyplom. A uszła za maleńką chwilę na szkielistą wcale na stříbrné pozycji. A to je Adela Staravíková, Aneta Vesková, Frank. Ona neví, ona to neví. Tak, jedna medaile, dajmy mi tu medaile, nebo nedajmy mi tu medaile, dajmy mi určitě také medaile, dajmy mi taky k tomu. Pamparu! A přichází zachránkyně tohoto světa, Zelenou! Tatíkové říkali, že to ještě do příště vypiplo, aby to půl, aby to vystřilo, aby tam prostě byly další prvky. Aby to prostě bylo...